Ale někdo to přece jenom Давайте.
informaci, tuhle písničku složil kolega Mike Jagger pro mě. Díky, Miky. Textoval ji nějaký neznámý český autor z Plzně. Protože se blížíme ke konci. Ne. A ještě máme pár písniček, asi tři. Ne. Než uvolníme místo. Dobře, máme i dvě už jenom, ale než uvolníme místo severočeským bluegrassovým mágům, to je rokální slovo, mágové, tak zahrajeme pár písniček, nějakou rychlou, nějakou pomalou, nějaký trajdák. Ale tuhle písničku bych mi dovolila, kdybys mi dovolila uvést. Písnička, protože ona má nějakou historii, než se k nám dostala. Dostala se k nám ze Spojených států amerických. Dostala se přes kapelu Motrotisk až k nám a s jejich, opravdu musím říct, písemným svolením ji smíme publikovat. Nemyslete si, že to je jen tak. Dostali jsme souhlas k tomu, aby jsme ji mohli, mám to v mailu. Takže český text na písničku z Cest, v českým názvem z Cest, v Americe zpívá populární černošský bluegrassový, možná zpěvák Darius Rucker. A teď si jenom vzpomínám, jak se jmenuje v angličtině. Wagon Wheels, je to Wagon Wheels, kola vagonu asi. A v českým textem teda od kapely Modrotisk nese název Z cest. Yeah.
čár promění. Hej, mámo, rád mi. Tak rád mi, mám, jak bych měl nážít. Rád mi, mámo, jaj, můj. Hej, mámo, rád mi. Zkrát mi, mámo, na výkávení. Rád mi, mámo, srdce žár promění. Proč se země otáčí a všechno má svůj řád? Proč už si náš vý národ?
ještě zahrajeme. Vynikající. Spolupracující. Nevíme, který vám zahrajeme. Jo? Jsme? Oni je měli na chalupě.